Vstupujeme do utkání nejvyšší kralupské hokejbalové soutěže mezi Pink Guys a Nela Hozevsí v 10. minutě první třetiny. Ivo Loskot vrací svou druhou branku v zápase vedení na stranu hostujícího týmu. 1-2. Ale co je pro dějiny první AHL mnohem podstatnější, Ivo Loskot dosáhl jako první hráč její historie 500. gólu v utkání základní části. Jak viděl svoji jubilejní branku její střelec? Tak kluci mi to krásně připravili a vymíchali jsme obranu a už pak jenom do prázdné brány jsem skóroval. Ladislav Kejmar nebral na Loskotovu malou oslavu ohled a v čase 18:13 vyrovnal. Rozjezd sezóny v novém prostředí není bez problémů. Dodavatel hrací plochy uznal reklamaci na nedostatečně zajištěné spoje z kladby hracího povrchu a v polovině prosince proběhne jeho přeložení. Vynikajícími výkony se při své premiéře v AHL prezentuje nelahozeveský Josef Poláček. Chytrou zarovkou připravil vítězný gól zápasu Ondřeji Jarošovi, a to 8 minut před koncem třetí třetiny. Dvěma brankami v rozmezí 130 vteřin pak definitivně podepsal týmu HBC Nelahozeves první tříbodové vítězství nové sezóny. V gólové tečce měl znovu své šikovné ruce špílmachr Ivo Loskot. Překoná Ivo Loskot i magickou hranici 1000 bodů v kanadském bodování. Nyní jich má na svém kontě 887. Tisícovka je hodně daleko, když to nějak tak z průměru, tak to jsou tak minimálně dvě, spíš tři sezóny. To nevím, nedokážu říct, rozhodnu se po sezóně, ale jsem hodně unavený z té kariéry, už to válčím od nějakého 96. A když teď je zase ta hala, takže nová motivace. Tolik se neníčej, si myslím, kluby tady na tom jako venku nemůže být tolik úrazů, tak uvidíme. No, jako, myslím si, že ne, ale nikdy neříkám nikdy. A jak vidí kapitán Nela Hozevsi naděje svého týmu v letošní sezóně? Tak po těch prvních třech zápasech jsme hráli celkem vyrovnaný zápasy. Dva jsme smolně prohráli, nebo jeden v prodloužení. Dneska jsme si uhlídali ten konec, takže jsme si to pojistili snad na 5-2. Mohli jsme mít 9 bodů, máme snad 4, ale zase si myslím, že se budeme na konci prát o to čtvrtý místo. No.